Dobré odpoledne, dámy a pánové. Na kanále Vidátor vás možná překvapí neobvyklý čas, kterým začínáme streamovat, ale to je proto, zkušenější už vědí, že máme tady další rozhovor. A další rozhovor, na kterém spolupracujeme s Fulbrightovou komisí, s členem, který se účastnil Fulbrightova grantu, a povíme si o zážitcích z Ameriky, povíme si o studii, o odbornosti našeho dnešního hosta. No a naším dnešním hostem je profesor a v současnosti proděkan na Jihočeské univerzitě na Ústavu bohemistiky Filozofické fakulty na Jihočeské univerzitě. Biobohemistiky ještě zatím ne, ale všechno přijde. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. A Ladislave, předávám ti slovo, máme tady samozřejmě dneska na streamu Ladislava, našeho šéfredaktora, a Ladislav už má nabroušené otázky. Já mám nabroušené otázky, které budou směřovat primárně na odbornost a budu se případně těšit na nějaké doplňovací otázky od Jirona. A profesor Poušek je teda primárně literární historik, pokud se nepletu, a navštívil Spojené státy v rámci Fulbrightova stipendia v roce 94-95, takže začnu asi otázkou na, řekněme, historii literatury, kterou se jaksi věnujete, tak i na, řekněme, otázku vaší historii. Vy jste strávil polovinu života v totalitě a druhou polovinu života v demokracii. Nesvědčila třeba ta první doba paradoxně víc, řekněme, zajímavější literatuře, než ta druhá polovina, jak když byla jako cenzura a takový ty, nebo minimálně autocenzura u nějakých autorů? No, víte, tak já bych jenom doplnil, že v podstatě já jsem literární historik, ale stále více se zabývám takzvanou teorií. To znamená, to je jako asi možná víc mezinárodní než česká literatura, takže vlastně ty moje výstupy dost často jsou na takové hraně, řekněme, literární teorie, filozofie a tak dále. Takže už se trošku posouvám trochu jinam, proto jsem také kolegovi říkal, že mě baví fyzika, protože některé věci, zákonitosti z fyziky se docela dobře dají aplikovat i vlastně v těchto našich teoretických úvahách, byť to samozřejmě není úplně stejné. No to, na co jste se ptal, jestli teda ta předešlá doba třeba svědčila jaksi čtení víc, tak asi se, jako když jsme četli zakázanou literaturu, tak se to četlo s větší intenzitou, protože jsme vlastně ty věci měli, já nevím, půjčené jako přes noc, ale když jsem měl půjčeného Škvoreckého dva díly Inženýra lidských duší a musel jsem to do rána vrátit, takže prostě ta noc nebyla, jako jo, takže abych to přečet. To samozřejmě s tou dostupností prakticky všeho, co dneska můžete si stahovat do čteček, prakticky literaturu z celého světa, všechno je jako docela dobře dostupné, což vede možná do jisté míry k určité spovykanosti třeba u některých studentů, kteří už to jako nechtějí číst takovou verou, jako jsme to vítávali my, ale zase na druhé straně já musím říct, já jsem teď nedávno měl takový seminář o románu a trochu jsem měl obavy z toho, jako jestli to vůbec bude mít nějaký úspěch a tak dále, jestli to vůbec jako někoho bude zajímat. A pak se tam objevilo celá řada jako strašně chytrých mladých lidí, nebo ne strašně moc, ale jako několik, teda bych byl přesnější, kteří jako dokázali klást jako velmi dobré otázky a dokázali jako vlastně, že to pořád jako není mrtvá oblast. A ještě vzpomenu na jednu věc, já jsem měl jako trošku byl takový bizarní zážitek, co mě před několika lety pozvali kamsi do východních Čech a přednášku o literatuře. Já tam měl tenkrát se ženou, on to byl nějaký skautský tábor. A byl to skautský tábor složený z lidí, kteří v podstatě se zajímali o literaturu. A byli to i starší lidi, a právě tam byli třeba inženýři, jako ajťáci, jako celá řada jako věcí. Jako a teď já jsem měl tu přednášku u ohně, takže mě dusil kouř z jedné strany a okolo seděli lidi. A teď jako já jsem něco povídal a oni pak kladli otázky. A ty otázky byly strašně chytrý. Právě protože nebyli vůbec jako svázáni s tím oborem, tak jako úplně, jako že by šli v nějakém schématu nebo byli něčím jako takhle naučení, tak vlastně pro mě to setkání bylo obrovsky inspirativní, byť tam nebyl jediný člověk, který by se věnoval literatuře, no, pak to byly lidi z úplně jiných oborů, ale prostě si četli knížky. Takže tak. No. A proto tu máme případně Jerona.
pro popularizaci vědy, abych se na to podíval na literaturu laickým okem? Ano, na dávání nějakých netradičních otázek, které nikoho dalšího nás ostatní nenapadnou, ale... Ale tak dobře, když už jsem byl vyzván, tak já zkusím nějakou vyplodit, protože jak jste říkal, že když jste dělal přednášku, tak jste měl třeba obavu, že přijde méně studentů. Já vás můžu uklidnit, že na mé přednášky chodí 1 až 3 studenti, protože víc lidí tu fyziku ani nestuduje, takže i STEM obory nemají někdy na ruších ustláno. Ale kdybych se vás zeptal úplně laicky, já se skoro za tu otázku dopředu omlouvám, ale je to vždycky i v moderní době souboj těch STEM oborů versus humanitní obory. Kdyby se vás nějaký jako laik zeptal, jako proč je... Teď se vás neptám já, teď se vás ptám, lid se ptá prostřednictvím mě. Proč je potřeba řešit vědu v literatuře? Přece vše už bylo sepsáno, internet je všeho plný a stejně kdo ví, kde je pravda? A v podstatě, protože víte, jak informace je protknut dnešní veřejný prostor. A vlastně dřív bych to tak viděl, že informace byly tak nějak vlastněny někým a vydávány po kouskách. Dříve knihy, časopisy, později televize. A teď je to úplně jiné. Jak se na to díváte jako vy, jako literární historik, na tu dnešní dobu a informovanost všude? No, já bych to trošku rozdělil. Nejdřív bych jako se vrátil k tomu, co jste říkal úplně na začátku o těch studentech. Já jsem to měl před časem na návštěvě velice slavného amerického filozofa Johna Searla. A John Searle se mě ptal, kolik jako mám jako studentů. Já jsem mu řekl, jako kolik jich mám, já nevím, bylo to v nějakých desítkách a tohleto. On málem spad pod stůl, protože tam, kde on vlastně působí na Berkeley, tak má 2 až 3 studenty. A to je jako dost. Jako, a jsou rádi, že ho tam mají. Jako, já bych měl 3 studenty, tak mě asi vyženou. Jako, takže no, jsou to jako trošku jako různé podmínky, ve kterých žijeme. No a k té části té otázky, no, proč jako věda vlastně v literatuře? Položte si vlastně zpětně otázku, proč to je, že vlastně se pořád čte a že pořád se literatura k něčemu používá. Jako jo, jednou se používá třeba k tomu, aby se jistým způsobem, řekněme, imperiálně řeklo, například, my máme Shakespeara, vy ho nemáte. Jste méně hodnotní než ti, kteří ho mají nebo nemají a tak dál. Nebo se používá vlastně literatura z různých ideologických, politických důvodů, ale také vlastně z estetických. A to, jak to funguje, jakým způsobem vlastně ta literatura se jako vůbec dostává k lidem, jak je potom recipována, reflektována, jak vlastně se je dále modelována. Proč jsou někteří autoři, řekněme, takzvaně kanoničtí a my nutíme děti, aby se o nich učili ve škole, jako jo, a jiní ne. Jo, a jak se to stane? Co to je za proces? To zrovna tak, jako vy třeba zkoumáte procesy optické, jako proč to světlo dělá právě tohleto, tak já zase zkoumám, proč se tohleto děje. A já vám neřeknu, jako, že to vím. Jako vy mi asi stejně neřeknete, že to víte, jako vlastně ve vašich oborech, jako jo, prostě, ale už to, že ta otázka tady stojí, že to je nějaký problém, že to není zodpovězené, tak si myslím, že to je výzva k tomu, aby se s tím něco dělalo. Se tam hledalo nějaké možnosti, jak se na věc podívat. Jako. A máte pravdu, jako, že no, vlastně, to já se trochu poslední dobou zabývám i filozofií vědy. A takže k těm STEM oborům jako řeknu docela rovno, když se podíváme na Feyerabenda a na Kuna a na Popper a další, kteří o tomhle tom píšou. Oni ani ty přírodovědci nejsou úplně jistí v tom, co říkají. Jako, jo. Samozřejmě existuje něco jako fakta, jako, jo, jestli to existuje, jako, jo, ale pak se dostáváme teda do oboru, vlastně, kde i vlastně fyzikové třeba používají metafory. Jo, protože co pak je černá díra? Černá díra je metafora, jako jo. Nebo strunový vesmír, to je taky metafora, jako jo, protože to nikdo neviděl a jako si můžeme o tom jako různě povídat a tak dále, ale svým způsobem je to spekulativní teorie. A většina těch teorií, které vytvoříme, tak jsou vlastně nějaké teorie, které buď se jednou opraví nebo neopraví a se jako všichni přísáháme na Einsteina, víme, že před časem se stala taková věc, že jakási částice, já to neříkám úplně přesně, se zdálo, že letí rychleji než světlo. Jo? A muselo se dokazovat, že to tak není, protože to je chyba.
Jo? To znamená vlastně všechny tyhle ty věci jako jsou takové, prostě, já to řeknu s Wittgensteinem, věda to je hra. Jo, a ta se dá hrát na tisíce způsobů a různým způsobem se s ní dá jako pracovat, jo. Ale myslím si, že není úplně dobrý jako povyšovat vlastně jeden obor nad druhý a prostě říkat jako ten jeden obor, že toho ví víc než, než ten druhý. Samozřejmě fyzikové taky tahají za krátký konec provazu, nejvíc jsou dneska populární biochemikové, nebo biochemici a lékaři, jo, a tak dále. Mm-hmm. Nám to vždycky natřou, jako jo, prostě protože teoretická fyzika také vlastně pracuje s něčím, co není úplně definitivně dáno. Čímž nespochybnuju žádné fyzikální zákony, kterých si velice vážím. No skoro jsem se lekl, protože jako tady o tomhle tom by se dalo celkem mezi náma dvěma i polemizovat, protože zase jako já bych vám trochu oponoval s tím, k čemu dospívá fyzika, že v rámci měřitelných dat, ano, je to furt modelováno na určité specifické modely, takže můžeme být ošalení tím, co jsme si, tím jazykem, který jsme si vytvořili, ale většinou se snažíme aplikovat jako i více modelů potažmo a měřit to dlouhodobě, aby se to prokázalo. Na druhou stranu, samozřejmě máme několik i ve fyzice specifických podoborů, které ještě nejsou plně propojené. A v tom případě přichází ta filozofie vědy, která se snaží, že my víme, že ten svět funguje, umíme ho jednotlivě popsat po skupinách, ale ještě nám dělá problém najít tu teorii všeho, jestli vůbec lze ji najít. Ale zase to chápeme našimi opičími mozky, které měly jedinou starost, aby nezežral jaguár. No a ty opičí mozky chápou fyziku a současně píšou literární díla, že jo? A další věc, to jste řekl jako velice hezky. Jakože vlastně takový empirický vědec, jako který začíná třeba s fyzikou nebo s optikou a tak dále, třeba Descartes, že ten napsal krásný spis o optice, tak vlastně se dívali na svět přímo, na skutečnost tak, jak je. Ale vy i my už se díváme skrze data. A ty data, to je něco jiného, to není ta skutečnost, to je nějaký úplně jiný obrázek, to je nějaké schéma, nějaký graf, jako jo. To znamená, my se musíme nechat zmást tím, jakože máme data a myslíme si, že tam máme, jakože máme vyhráno, nemáme, jako myslím si. Dobře, díky. Já bych se možná až na chvíličku vrátil k literatuře, protože ať to zase nemáme o fyzice, jako většinu našich videí a většinu našich témat, nebo tady těch jako už jsem zamkný. S tím oborek. Cože? Už si zamykám ústa, pokračuji dál o literatuře. Jo, ne, já bych se k tomu potom samozřejmě vrátil, protože to je jako zajímavý, ale možná bych ještě chtěl pokračovat k literatuře minimálně proto, že tu nemáme úplně tak často jako literární vědce nebo literární historiky. My jsme to už nakousli tady tu další moji otázku v tom textovém rozhovoru, ale vy jste kdysi zmínil, že nejvýznamnější texty své doby měly štěstí v tom, že se vlastně hodili k něčemu víc než jen tomu uměleckému požitku. A tak, což vlastně znamená, že třeba mohlo, já nevím, když zůstanu u té české literatury, vzniknout úplně v pohodě nějaký lepší dílo než Švejk, ale prostě nebylo to tak známý, protože to třeba vyšlo o 100 let dřív nebo o 100 let potom nebo v nějakým prostě jiným kontextu. A co nám to vlastně jako tady to říká o tom nějakým společenským významu nebo třeba i kvalitě literatury, jestli to jako není taková jako spíš chiméra? Víte, tam se totiž schází celá řada jako různých faktorů nebo dat, jako jestli se vrátím k tomu, co jsme říkali předtím, které jsou velmi obtížně propojitelná. A v tomhle samozřejmě já uznávám, je třeba fyzika a tyhle ty STEM obory dál. Jako jo, prostě protože my víme, že jako pracujeme s něčím, co je, řekněme, nějaká dobová ideologie, jo, nebo dobová móda, kdy si lidé konceptualizují nějak svůj diskurs, ve kterým mají nějaký slovník, jako mají nějaký objem slov, kterými můžou mluvit a skrze tato slova si nějakým způsobem modelují skutečnost a modelují si i to, co je krásné a škaredé a co se jim k něčemu hodí nebo nehodí, co chtějí používat nebo nechtějí používat. Většina těch jako opravdu úspěšných děl, a já si úplně nemyslím, že bychom možná našli něco lepšího než je Švejk, jako aspoň ve své době, tak byla díla, která byla provokativní. To znamená, ona vlastně měnila ten slovník. Jako jo, to znamená, to, co v té době jako bylo nějakým způsobem vydefinováno, tak najednou přišel vlastně ten Hašek, který jako začal mluvit úplně jinak. Stejně tak jako Kafka třeba a tak dále. A vlastně to nebyla jenom čistě jenom jakoby provokace, ale to prostě bylo už jako jasně vymodelovaný názor, jasně vymodelovaná řeč, která byla úplně nová, jiná, než to, co se vlastně říkalo jaksi do té doby.
A tam já třeba zrovna rád používám jednoho z těch teoretiků vědy, Kuhna, který vlastně používá takový termín paradigma. A každá ta doba, vlastně i historická, historicko-kulturní, estetická, má nějaké vlastně paradigma. To znamená, v tom paradigmatu jako je nějakým způsobem definováno, co se nám líbí, co se nám nelíbí, o čem mluvíme, o čem naopak mluvit nesmíme, jo, co je třeba tabu, že, a tak dále. A vlastně tohle to je jako, já to nechci nazvat jako strukturalista, jako nějakou si normou, protože ta norma nikdy neexistuje. Jako, jo, ale existuje v podstatě něco, co dynamizuje tu dobu v tom jaksi vzájemném střetu. Jo, protože ono to není jako něco, co by bylo jako rovná čára, ale je to jako vlastně něco, co se hýbe, co jako by řekl s liotárem, nazvu to rozepře. Jo, a na základě těch rozepří je jako vystavěna ta doba a ta se jako nějakým způsobem definuje. A když se do ní dostane nějaký vlastně podnět, který vlastně to jakoby rozstřelí, jako vlastně ten diskurs té doby, ten slovní, tak pak je to dílo, které začne kolem sebe jako nějakým způsobem schromažďovat nějaké názory, třeba protinázory nebo negativní názory a tak dále, ale vlastně tím se usazuje vlastně v tom lidském povědomí. A pak jako to dílo často se stává tím, které jako vlastně sledujeme dlouhý čas, čímž nemůžu říct, jako, že by se to dílo mohlo být jakoby věčné, protože věčného není nic, ale vlastně to je v té době jako třeba po století z jeho stává nějaká dominanta, jako Britové mají svýho Shakespeara, máme Haška, že mám Kunderu, že a tak dále. To jsou takové dominanty, které vlastně provedly tenhle ten, jako bych řekl, rozstřel toho diskurzu. Takže zase nějaká metafora v podstatě nějaký svojí doby nebo konfliktu no, nějaké doby. Všechno, co říkáme, jsou metafory v podstatě. Jako tak. Téměř. Já bych se možná dozeptal, jak vlastně vidíte modernější českou literaturu, co se týče českých autorů, nemyslím třeba současnosti jako opravdu těchto let, ale třeba posledních 10 let, protože samozřejmě jsou áčkově, řekl bych, komerční autoři, typu Michal Vývek, ale jsou možná i někteří známější v zahraničí. Jak se díváte na posledních 10 let české literatury? Přímě řečeno, já mám nejradši spisovatele, kteří už jsou dávno mrtví, teda. Ty nezlobí. takže to je jako v těm posledním 10 letům, no co bych vám k tomu řekl, přiznám se, na tohle nejsem úplně odborník a nemám to jako zas natolik načtené, ale občas se mi něco dostává do ruky, což mě teda spíš dráždí, než že by se mi to jako moc líbilo. Nicméně já jako pořád věřím, jako že jsou prostě autoři, kteří jako fakt dělají dobrou literaturu, ale jako já na ně úplně nenarážím, a teď se na mě asi naštve jako spousta českých spisovatelů, ale narážím na ně úplně v Čechách. Jo, a narážím na ně třeba někde v okolí, jako jo, prostě Elilo Američan, nebo Cormac McCarthy, jako jeho cesta, to asi znáte, jako jo, nebo Rus Sorokin, které jako to prostě to jsou bomby, jako jo, to jsou významná díla, to znamená to mě jako ještě o tom, že literatura nechcípla, jako jo, že vlastně že existuje a že se dá jako nově dělat, že to že nemusíme něco pořád opakovat dokola. A omlouvám se třeba těm, které jsem nečetl a které jsou třeba někde už tady jaksi docela významní, ale Babušek je nezná, jako jo, a dostal se mi do ruky něco, co jako je třeba, co mě úplně tak nelíbilo. Ale jsou pořád jako živí spisovatelé, kteří si myslím, že jsou dobří, nevím, jestli jsou z posledních 10 let úplně ne. Asi ten Vývek určitě ne, jako, ale třeba to byl Michail Ajvas, jako, nebo Topol, že jo, a další, to jsou jako jména, se kterými se pořádá pracovat. Zuzana Brabcová, bohužel mrtvá, to byla naprosto maximálně nadaná spisovatelka. Jako, tak jsou jako lidé, kteří jsem já se přijde. A jako je pravda, promiňte, ještě jako doplním, že má ta literatura, nebo kvalita té literatury, jo, jako třeba právě ten proces, já nevím, biologický, tak ten se dá sledovat okamžitě, jako jestli jaká buňka vzniká, zaniká a tak dále. A tohle to jako pořád se díváme jako trošku dozadu, do minulosti, jako, že nejdřív musíme počkat, jako co se s tím trošku stane, jako, a pak jako malinko vidíme teda, jak to s tím vypadá.
V podstatě teď to mě vyfouklo otázku nebo poznámku, že napřed počkáme, kteří autoři dozrají jako kvalitní víno a pak zjistíme, jestli byli dobří. Já samozřejmě nedám dopustit na spíše ty suboddíly literatury, která sice nemusí být považována za mainstreamovou a tuk, o které se bude asi učit na školách v dalších letech, ale třeba česká fantastika, dříve Kulhánek, nyní Kiša a podobní autoři. A já teda dost jezdím po konech a festivalech a tam je, nebo Kotoul, tam je dost právě tvorba právě ve fantastice aktivizovaná. Akorát člověk má pocit, že když na těch festivalech potkává stále stejné lidi, jestli si to nepíšou vzájemně pro sebe. Tak jasně, ty subkultury dneska existují a můžu se mi říct, že jako já jsem psal diplomovou práci na vědecko fantastickou literaturu, jako jo, takže dokonce jsem i na nějakým tom jednom konu jako byl hned jako ze začátku, ještě to dělal Železný, myslím, tenkrát, jako takový, jako jo, ale jako to už je jako teda hodně dávno a tam jsou jako opravdu jako nesmírně zajímavý, jo, já to nepovažuji za nějakou krajovou část literatury, protože je spousta spisovatelů. Já jsem zrovna teď, protože dělám nějakou knížku o románu, tak jsem dočet, a to už je z 20. let, ale Karin Bojovou Kalokain, jestli to znáte, jako jo, to je vlastně jako něco podobného jako Orwell, nebo něco jako nebo Zamjatin, jako a další zdělatě, vlastně antiutopisté, kteří nám jako líčí budoucnost jako něco jako různého, ale A.C. Clarke je výborný, že jako to jako věci jsou mimořádný, jako, takže to asi jako nesmírně vážně. No kvůli A.C. Clarkovi jsem tady právě na této univerzitě prakticky a Jiří Grigarovi, takže potvrzuji. Jo. Grigara já jsem četl jako s obrovským nadšením, jako jeho knihu Vesmír, to jsem to listoval, jako, mám ještě pořád doma, jako, a už se to ani číst nemůžu, protože to znám z paměti. A další jako knižky jako tohohle typu. Jako. Tak jo, já bych možná pomaličku popošel k dalšímu tématu, kterým bude samotný Fulbrightův výjezd. Vy jste vyjel vlastně, jak jsem zmínil, už v polovině 90. let, což nám dává trošičku jinou perspektivu oproti jiným většinovým hostům, který tady máme. V čem pro vás vlastně ten výjezd byl významný a proč vlastně výjet studovat českou literaturu do Spojených států? No, tak já v podstatě to bylo celý 90. to byl jako zázrak, jako já jsem vůbec jako netušil, že bych se tam někam mohl dostat vůbec, jako jo. A bylo to proto, že já jsem psal o českém exilovém spisovateli Egonu Hostovském, který žil vlastně v New Yorku ve Spojených státech. A věděl jsem, že tam jsou prostě různé materiály, které tady nejsou. Napsal jsem o tom knížku a jako chystal jsem něco dalšího. Takže na základě tohohle mě to tenkrát dali, no já jsem se dost divil, jako jo. Ale byl jsem samozřejmě nadšený a když jsem přijel do New Yorku, tak jsem tam přijel jako naprostý křupan teda, jako jo, protože jako jsem o tom městě nevěděl nic, jako největší město, který jsem do té doby navštívil, byla Praha, jako jo, a to jako, nebo Vídeň, ale to je jako nic podobného. No takže jako to bylo samozřejmě chvilku si zvykat, ale zase já jsem tam potkal okamžitě fantastický lidi, kteří mi pomohli, kteří mě tam dokázali nějakým způsobem směrovat, jako byl jsem na Kolumbijské univerzitě, kde byl profesor Peter Pusey, jinak první překladatel Milana Kundery do angličtiny, do američtiny, co tady, jako jo, že vycházel ve Spojených státech, jo, a to byl fantastický člověk a pak jako, jsem tam měl radu přátel, který některé Američané, už jsem znal tady odsud, tak jako, mě zase nakontaktovali na jejich třeba rodiny tam, jako jo, a pak já jsem jenom zíral, jak ti lidé byli ochotni se toho křupana pojmout a se ho kultivovat, jako v tom pekelně velkém městě a musím říct, že to jako New York miluju dodnes, i když už to je úplně jiné město, jako jo, už jsem to myslím někde říkal, tam mám dceru, která se tam provdala a byl jsem tam před pár lety se podívat a ten New York jsem téměř nepoznával, prostě, trochu mě zklamal, musím říct, protože vlastně to co tam bylo, bylo to tam čisté, jako jo, to jako oproti tomu, co já jsem tam byl, tak tam jako opravdu, řekl tam
rádili ještě gengy a byly tam pomalované vlaky, jako jo, a tohle tam pak přišel ten Major Giuliani, který to tam jako začal čistit, jako jo, takže jako když jste šli jako Porto Authority a tak dále, tak už tam nebyly žádné třeba prostitutky, jako jo, a všechno bylo čisté. Na Times Square už se člověk nemusel bát, jako, že mu vytáhnou peněženku a tak dále. Ale začalo to být jaký trošku sterilní celý, jako jo, že to najednou jako byla spousta obchůdků a takových, jako, že tam prostě jste vyšel o půlnoci a tam prostě nějak ještě Mexičani něco prodávali někde, jako nějaké, jako já jsem jednou přijel od někud z Floridy, jako jo, asi ve dvě v noci a všechno bylo otevřený, jako jo, a člověk se prostě mohl dojít kamkoliv, jako jo, a to bylo fantastický prostě v tom městě, jak všechno žilo pořád to jako pouzovalo jako jo, celou noc, jako jo, tak to bylo dobrý a teď to bylo moc bank a moc takových těch, já nevím, poličství a nail and spa, jo, a takových věcí, které mě teda nebaví. Jako jo, a taky, co tam zmizelo, taky bylo fantastický, jako jo, tam, když jste šli třeba po Broadway, tak tam bylo spousta lidí, kteří jako třeba prodávali knížky starý. Jak tam byla spousta intelektuálů, jako z těch univerzit, ať odcházeli, jako jo, a tak se toho zbavovali, že tam člověk jako za dolar se tam vybavil prostě literaturu, jako jo, kterou potřeboval. Jo, to bylo vlastně účastný, tohle všechno zmizelo. Jo. To tam není, jako zůstaly zde drahé restaurace, kde vám jako sice dají nějaký modní jídlo, úplně se nenajde, jako, jo, ale takový ty obyčejný jako věci, které jsem tam jako miloval, tak těch už tam tolik není. Ale možná jsou jako zase na jiné části toho New Yorku, nejsou zrovna teda na tom Manhattanu, který se stal takový trošku trumpovský, jako jo, takový všechno do zlata, jo, ale jinak jako to město je tedy skvělý a mám ho moc rád. Pořád, i když je to už takový, jaký je. Já to jenom doplním za sebe, takže ona nenaznačuji tím, že byste zažil hodně, spíš řeknu, že jste pozoroval hodně kolem sebe, takže vy jste vlastně měl tu příležitost vidět transformaci v rámci české země, která se přetransformovala z totality v něco, čemu říkáme dnes demokracie, a ve Spojených státech sice ne v takové časové škále, ale jak říkáte, je to pozorovatelná změna a kromě New Yorku předpokládám, že jste navštívili další místa. Jak se podle vás vyvíjí Amerika z toho dlouhodobějšího pohledu? A možná, jako to je spíš takový jako pohled právě literárního historika, který třeba četli o té starší Americe, i to starší České republice, a třeba bych se zeptali na to tak, řekněme, současné některé trendy ve společnosti, ve kterých je třeba a v té Americe jsou ty trendy jako první. Vidíte to jako cyklus, nebo to vidíte jako takovou lineární cestu? No, já vám úplně tohleto jako neřeknu. Mě prostě, jako jasně, ta změna je strašně výrazná. Já když jsem byl v New Yorku v tom 94. poprvé, tak když jsem chtěl telefonovat ženě, tak jsem musel nějaký budky a tam to jako nacvakat a házet tam jako nějaký šestáky, a abych se s ní jako mohl spojit, jako jo. Za pár let už jsme měli mobilní telefony a tak dále, takže to šlo jako strašně rychle. Jo, všechny vlastně ty věci, které oni tam měli, a já jsem třeba jako s nima neměl ještě zkušenost, tak najednou jako během několika let byly i u nás. No a co se týče jako těch společenských trendů, já to zase těžko se to posuzuje, já to mám zase deformovaný s tím, jak třeba mluvíme přes FaceTime s dcerou a s jejím mužem a tak dále, tak ty už mají jako nějak definovaný názor na Ameriku, jako jo, ne úplně jako pozitivní v některých ohledech, jako jo, a to já tady nechci úplně jako rozšiřovat. Oni se prohlašují za takzvané libertariány, takže jako nechtějí, aby jim do něčeho mluvila vláda a vůbec jako všechny tyhle záležitosti. Nevím, jako já tohle fakt, jak tam člověk nežije úplně jako kontinuálně, tak to jako těžko vyjádříte, ale to, co já jsem tam zažíval řadu let, když jsem tam přijel, a ať to bylo jako, že to bylo na JFK nebo v New Jersey, jako se bylo letiště, jako, kde jsme přistávali a tak dále,
Když jsem se dostal jako na ten americký vzor, jsem říkal, tak a jsem tak jako na svobodě, nebo prostě jsem se tak jako nadejch. Jako, a věděl jsem, že jako, když neudělám žádný malér jako s policajtama, což jsem snad nedělal, jako, jo, a tohleto, takže vlastně jsem tam svobodný. Si můžu vlastně v rámci těch pravidel, které jsou definovány a jasně nastavené, vlastně dělat, co budu potřebovat. Jako, jo. U nás přece jenom, jak byl člověk zvyklý, ještě tady z toho starého režimu, jak byl jako ten rakousko-prusko-ruský model, jako vlastně byrokratický, tak tohle tam fakt nefungovalo, jo. A já nevím, třeba jsem potřeboval rychle dostat, já je social security number, jako jo, a šel jsem si pro ně jako někam na Times Square do nějaký kanceláře, a ono to šlo tak, já jsem se toho hrozně bál, protože jsem se, když má to bude asi nějaký na 5 neděl tady nějaký vyjednávání s nějakým úřadem, jako tohle, ne, to prostě šlo normálně, jsem si tam vytáhl tisíčko, tam jsem přišel před pátcem, jsem se to jako udělal, jako za chvilku jsem to měl, jako jo. Potom, já nevím, jsem si musel založit účet, jako každý, kdo tam teda jako přijel, tak jsem si taky říkal, to bude jako nějaký musitý bank, jako tak to bude jako ne, fantastická paní, která se mě ujala a bylo to jako 5-10 minut jako všechno vyřízený, jako jo. Takže prostě já jsem měl takový pocit, že v té Americe jde všechno strašně jednoduše. I mě tam jako docela zaujalo, jak mají dobře značení třeba cesty, jo, jako k metru a já nevím, prostě jako kde jste a tak dále, takže to bylo jako jednoznačný a jasně daný. Jasně, že se tohleto začalo asi měnit po tom 11. září. Já jsem tam měl právě možnost toho určitého srovnání. Když jsem viděl třeba, já nevím, ten druhý rok potom, jak tam stáli ty vojáci na tom letišti a teď nevěděli, co mají dělat. Jako, oni měli tam jako hlídat ty lidi a teď oni na to nebyli zvyklí. Prostě ta Amerika nebyla zvyklá to jako buzerovat, hlídat jako a tak dále. A najednou teda jako se měl někdo kontrolovat. Měl jsem takový zážitek, my jsme stáli v takové té řadě, jako jdete k letadlu, jak vás tam kontrolují, jako ten tunel, že jo, a tak dále. Jako jo. A teď tam stál takový černoch, celý spocený chudák, jako a teď říkal těm Američanům, prosím vás, musíte si sundat všechny náramky a všechno kovový a tohle. A teď tam takový ty dámička, a proč bychom to měli dělat, a my to dělat nebudeme, jako jo, a tohle. A teď se bohužel říkal, prosím vás, sundejte si to, jinak byste neprošli a tak dále. No a jak jsem byl zvyklý, možná i z toho starého režimu, tak jsem prostě všechno sundal, dal jsem to na ten pás a prošel a ten černoch se takhle utřel těl a říkám, díky chlape. Takže byl jeden z mála, který prostě prošel tímhle způsobem. Takže tohle to se tam strašně potom začalo měnit po tom 11. září, protože vlastně ty Američané se vyděsili, že z toho, co se stát, jako jo. A profesor Frišťák, který já jsem k němu jezdil na NYU, jako a to je kousek od těch spadlých baráků, jako jo, a to říká, jako co to bylo za strašný šok, jako byste to pozoroval, jako vylezli ven před tu budovu, někde tam na tom Washington Square, a teď se koukali, jak to letí dolů, co my známe jako z televize, ale ti lidé to jako zažívali jako napřímo. A tam bylo potom asi za 14 dnů, a teď jako už oni tam pouštěli, jako jo, a ty hromady trosek a ten zápach, který tam ještě byl z té spáleniny, to jako mi fakt nikdy nevymizí z paměti. Tam byl takový obchod s džínama, já jsem si tam jednou koupil džíny. Jako jo. Ten obchod tam pořád byl a neměl žádný skla, ten chlap, ten majitel tam seděl a na těch džínách byla taková 10 centimetrová vrstva šedýho prachu. Jako jo. Takže to asi jsem si to měl vyfotit, jo, protože to je taky to. Já to mám vyfocený v paměti, jo, ale, ale to bylo jako velmi impresivní to, co se tam dělo. Jako. No a pak už šlo všechno jinak a tam už jako, to je jiný příběh. Vlastně. No já možná přihodím i standardně svoji historiku, protože jak jste říkal, že social security number se vám povedlo vyřídit velmi rychle, tak my když jsme vyřizovali social security number na Virginia Techu v Blacksburgu, tak to teda rozhodně tak rychle nebylo, já ho teda nakonec nestihl ani převzít, takže ono možná skončilo někde na poště. Tak nevím, jestli ho teď někdo využívá v Americe, protože tam to trvalo trošku déle, ale americké daně, to je legendární, to jakože... Já jsem myslel, že už je mám vyřešený a třeba teď mi přišel nějaký dopis z Ameriky, tak se na to musím podívat. A s čím jste nebojoval za své doby? No ne, tak já mám pocit, jako, že myslím, že nějak, jako, pokud se týče stipendie, tak z toho se daně neplatí. Ne? Jako, a z toho se daně neplatí, ale musíte si dát daňové přiznání jako na nulu. A teď a oni stejně se jim to tam nelíbí a začínají něco nahánět, no jako s daněma se ještě budu hrát.
Takže už se to no. jako kafkuje, jo? Jako ano, na, už se to kafkuje, i v Americe. No, přesně tak, jako jo. Já, ale jeden můj kolega měl takovou vlastně zkušenost, ten tam teda byl na Fulbrighta, ale opravdu tam pracoval někde vlastně na Brownu, tuším, jo, a tak jako všechno v pohodě a plat bral a byl takový celý spokojený a pak se vrátil z Ameriky a pak mu přišlo tady od nás, jako, že má zaplatit asi 400 tisíc, jako nějaký daně. Jako, jo, no. Bylo jako docela lehce šokantní, jako, jo, ale to jsou různý jako, věci. No. Já musím, že jsem měl tatínka, který bohužel nežije, který byl daňovej poradce, takže když jsem tyhle ty věci vyřizoval, tak jsem mu to tam naházel a on to nějak prošel. Jako, jo. Ale myslím si, že s tím fakt nebyla žádná tenkrát jako komplikace, jako po nás jako nic nechtěli. Jo, ale teď jako se to asi kafkuje. No. To určitě. Já. Ještě mě napadla druhá otázka v komparaci s tím, co jsem tam zažil já, protože když jsem byl ve svém vědeckém týmu, tak to vám možná i pošlu fotku, ten tým byl vedený americkou profesorkou Katie Lu, což byla teda původně čínská profesorka, která přišla do Ameriky z Tchintěnské univerzity a náš tým se skládal ze tří čínských studentů, postdoktorantů, doktorandů a indických. Jedné Bangladešanky a jednoho Američana druhé generace z indické rodiny. Takže vlastně de facto, když to řeknu tak, s evropskými rysy jsem tam byl jediný a zeptal bych se v té době, když jste tam byl vy vlastně poprvé, bylo to také tak, že tu sílu, ten brain trust na univerzitě dělá především cizí studenti, kteří tam přišli, nebo tehdy to bylo ještě hodně o té Americe, té staré dobré Americe, kterou, jak by tam možná řekl, chci jít zpátky, ale ona se prostě mění. No ono to jako asi už to taky asi určitě bylo, protože já na té Kolumbii se hodně potkával jako řekněme black people, tedy jako černé lidi, potkával jsem určitě Asiaty, jo. Ale myslím si, že tam bylo jako velmi mnoho i jako studentů řekněme, jako našeho typu. Ale je fakt, jako, že třeba i ta Kolumbie nebo NYU, to já, co já vím zase od lidí, jak to tak zdražilo prostě, že jako často ty američtí studenti na to prostě nemají prachy. Jako, a jako, na to mají bohatí Rusáci, jako, jo, nebo Číňani, nebo někdo takový, tak ty tam potom jako začali třeba do určitý míry dominovat, prostě, protože fakt tyhle ty luxusní univerzity, to není úplně jednoduchý. No, jako, já mám tam zkušenost s Kolumbií a s NYU a krátce jsem byl jako v Chicago, ale tam jsem byl spíš po knihovnách, takže to, co jako se dělo na univerzitě v Chicago, zase až tolik ne. Já bych se teda možná, jestli Jeroen nemá ještě nic, nemá už nic na Ameriku v tomhle ohledu. Pokračuji. Mě by totiž jako spíš zajímalo, jaká byla tehdy infrastruktura nebo reakce nebo něco takového v Česku, nebo respektive možná ještě vlastně Československu před 93. potom jako v té České republice na ten výjezd, jestli na to vůbec byly třeba nějak jako připravený, já nevím, univerzity nebo programy nebo něco takového, jako jo, jestli a případně jak se to třeba od té doby jako změnilo. Moc to nebylo samozřejmě, jako to bylo takové v podstatě jako taková bílá vrána, na to prakticky nikdo připraven nebyl. On pak se to začalo jako množit, jako samozřejmě ty první léta po té revoluci, tak se spousta těch západních organizací ještě snažilo pomoct, jako jo, a tak jako asi byl tady Soros, který dával potom ten Open Society Fund, jako jo, a další, jako který dávali nějaký vlastně peníze na tyhle ty pobyty, ale Fulbright v tomhle tom byl jako velmi zavedený, no a jako na těch univerzitách to takhle nebylo, jako já, když jsem vlastně odjel, tak jako jeho Česká univerzita asi fungovala, jak je ta stará, asi jeden rok teda, jako předtím, že ta univerzita nebyla. Jo. Takže jako vlastně to vznikalo zase jako na zelený louce a postupně a nějakým různým propojováním tady jako vlastně zase třeba hodně využíváme právě to, že by vedle akademie věd, že, jo, jako, že vlastně ta přírodovědecká fakulta naše na tohle věc vázaná, nebo rybáři, že jo, a tak dále. Jo, takže tohle to tu jako nebylo úplně
úplně rozvinuté, ale to, co pro nás bylo jako velmi důležité, jakože vlastně pro ten obor, kam jsme přijeli, a to se nebyl jenom já, to byl třeba Petr Bílek a já nevím, Trávníček a další jako lidé z mého oboru, kteří vlastně v té Americe byli, nebo někde na západě, delší část, třeba i v Anglii. A my jsme přivezli nějaký nový nápady. Jo, a tady vlastně byla taková jako potřeba vlastně v té literární teorii a historii vracet se k něčemu, co tady bylo ve 30. letech. To byl strukturalismus, jako jo, Lukařovský a tak dále. A Jacobson, který samozřejmě byl hvězdou ve Spojených státech na Harvardu. Umělé jazyky a tak dále, ale každopádně byla to jako velmi silná klasika. Jako jo, a tak jako nás, jako mladíky tehdejší, někdy napomínali, říkali, musíte se vrátit k tomu, těm otcům zakladatelům a ne si vymýšlet nějaké americké nesmysly. Jako jo, aby jsme zase byli dostatečně drzí na to, aby jsme si říkali, ne, my chceme jít jako úplně jinou cestou a jako máme tu jiný autory a jiné přístupy a jiné vlastně metodologie, se kterými chceme pracovat. Jo. Takže, a to byl ale jako i pěkný střed, protože vlastně tehdy to byly zase jako všude byly, se vrátily ty osobnosti po tom roce 80, který předtím nemohli, jako, jo, který jako je vykopali na začátku 70. let. A to byly všechno frajeři. Já si musím říct, jako, že i když jsme třeba měli nějaký názorový střed nebo tohleto, tak to bylo jako opravdu na úrovni jako bych akademické, že to nebylo, že tam nebylo prskávání, jako jo, nebo nějaký nenávisti, nebo nějaký jako touha někoho potopit, že jo, jako umlčet, nebo něco, což jako bohužel se mě zdá, že dneska, jak je takový ten přetlak jako na ten výkon a na všechny ty věci, tak se to občas děje v těch různých hodnoceních a grantových agenturách a tak dále, kde jako myslím, že někdy třeba, když se podívám na ty gačery, jako jo, to řeknu úplně otevřeně, protože to říkám i jim, jako jo, tak tam jako vlastně to tenduje k průměru, tam se spíš dostaje průměrná věc, než jako věc, která je jako vlastně průlomová, jo, prostě protože jako vlastně to musíte jet jako v nějakým, jo, a často, aspoň v našem oboru, já to teda nemůžu jako generalizovat, jako v našem oboru, já tam prostě vidím jako spoustu věcí, které by tam vůbec být neměly. Jako jo, a vlastně naopak jako některé věci, které si myslím, že by mohly být zajímavé, že by ti lidé mohli něco jako zajímavého přinést, jako jo, tak to nedostanu. To je jako, víc jako pro naše obory je taky málo peněz, že to je další věc, jako jo, takže tam jako vydáte grant, který jako má přes 1 nebo 2 miliony, což samozřejmě z hlediska těch oborů je nesmysl, že tam je to mnohem dražší, jako jo, tak už řeknu, to je moc drahý, dál nebudeme, jako, takže tam procházejí třeba takový promiňte čučky, jako jo, když někdo řekne, tak já napíšu knížku a chci na to 200 tisíc, což by mu mohla dát univerzita, musel by si na to hádat grant, jako mi řekl, jo, to je dobrý, tak to můžeme schválit. Jako, takže v tomhle mi to přijde jako nesmírně divný a ten systém toho hodnocení je zbytečně složitý a někdy až nesmyslný. Tak jako já můžu za přírodní vědy mírně nesouhlasit, ale jakoby potvrdit s tou byrokratickou zátěží, která je obrovská. V podstatě, když se dostanete na postdoka i v přírodních vědách, tak a blížíte se vedení skupiny, tak jediný, co děláte, jenom úřední činu navrhujete granty. Někde vám s těma grantama pomáhají na univerzitách, což je super, ale třeba můj šéf si teď ten grant musí kompletně i z hlediska právního řešit sám a právní oddělení univerzity, které se zjevně jmenuje právní oddělení univerzity, tak jako mu řeklo, ať si to jako udělá sám, tak on se teď jako doučuje právní fakta kvůli grantu. Na druhou... ty šéfové těch vlastně týmů nebo tohle, tak to jsou vlastně úředníci. Mm-hmm. Jo, ty pořád, aby psali granty, aby psali nějaký úřad, aby pořád jako vlastně fungovali v tomhletom režimu, což je jako někdy úplně nesmyslný. Jako jo. Já jsem zažil grantovku ještě zase, jako jak jsem starý, co to můžu říkat, jako z 90. let ještě to bylo na Akademii věd, jako jo. Ale to bylo tak jednoduchý a přitom to dostávali fakt dobré věci, ale ve všech oborech, jako jo, prostě a bylo tam pár lidí, kteří o tom rozhodovali a rozhodovali se jak nějak férově, jako prostě úplně v pohodičce. Jako jo, teď je to strašně složitý, jako jo, ale ten výsledek je průměr, jo, protože když vás tam oznámkují v tom panelu, jako ty různí lidé, kteří si řeknou tak, a teď oni vám dopředu řeknou, jako já nevím, Aček musí být třeba 30%. Jako jo, tak když tam budete sedět, tak víte, že máte dát 30% Aček a pak tam budete muset dát nějaký Bčka a nějaký Cčka a tam už to jako je jasný, že ty lidi to úplně nedostanou. Jako jo.
Prostě je to, je to nesmyslný systém. Jako jo. Teď, jestli mě někdo poslouchá z gaču, tak se chytá za hlavu, je to fuk. Už bych tam v životě nechtěl sedět, protože co jsem tam zažíval, tak to bylo jako velmi, velmi jako vytočen z toho. Ano, ano, všichni věci, nehledě na obor, přejí přežít z granty, ale hold, to jsou ty peníze, protože kterých přibylo, já to vidím jako logicky, protože peněz přibylo, a lidi se naučili těžit a těžili je právě na to, co jste řekl, nejen třeba na průměrné, to je ten lepší případ, ale spíš na, jako, na nějaký podvodný aktivity. A v ten moment se zpřísňovala kontrola, která pak dopadla na ty rozumné aktivity, jenom roste byrokracie. Evropská unie si chce své peníze, které dává do České republiky, hlídat, což je další. A už to už prostě je tolik stupňů, než se dostanete k výsledku. My třeba vlastně tady na Vidátorovi, než jsme začínali streamovat, tak pocházíme z nějakého našeho studentského spolku, který jsme si založili sami. A chtěli jsme popozvat vědu, což vlastně teď děláme tímhle rozhovorem s vámi. A předtím, než jsme oslovili jsme fakultu a nám bylo řečeno, že musíme podepsat tyhle lejstra a chodit na nějaké jako domluvy za místními úředníky, aby jsme náhodou nepřinesli něco zle. Já jsem říkal, že my jsme studenti, my máme vystudováno. Tak jsme nakonec šli za soukromým sektorem a tehdy jsme získali nějaký soukromý grant, který byl nabízen nějakou komerčním subjektem a úplně v pohodě. Bylo to rychlý, dostali jsme peníze, udělali jsme aktivitu. Ale v tom státním sektoru je to zasekané. Já si naprosto souhlasím, protože ještě vlastně v době, kdy, o které já mluvím, tak třeba byla jako jedna samostatná grantovka Akademie věd a Gača. Pak se jako začaly ty peníze ze všech těch grantovek jako by sjednocovat a všechno se to nalilo jako do jedné organizace, která jako samozřejmě nabopnula a je strašně byrokratická. A souhlasím se vším, jako, co říkáte, prostě, protože to takhle to jako je. A já si vzpomínám, jak jsme si jednou o tom povídali s Liborem Grubofrem, jako který jako kamarádil s profesorem Holím, že jo, taková velká hvězda, jako jo, a tohle to říkal, profesor Holí se celý život nemusel starat o žádný granty, o žádný peníze. Jo, on prostě dělal svoji práci, jako v té své laboratoři a tohle to a nikdo se ho neptal, jestli už to bude, nebo jestli se to dá jako aplikovat někde jako venku, jako, nebo tohle prodat. Pak se to samozřejmě prodalo a zatraceně dobře jako, a vydělal vlastně i pro své budoucí následovníky, nebo ty, co v tom pokračují, tak jako vlastně ty peníze, co tam jsou a co se tam si půjčí z těch amerických laboratoří nebo z těch amerických firm, tak ty je tam jako zajišťujou. Jo, a tohle to je jako jeden způsob, jako, jak vlastně si najít nějaké opravdu vynikající týmy, kterým se dá prostě důvěra, jo, že přece ne všichni chtějí krást a ne všichni chtějí, jako, aby každá koruna byla kontrolovaná. A tohle mi se líbilo i na tom Fulbrightu. Jako, oni mi dali peníze, řekli mi, tak tam jeď a něco tam udělej. Jako, jo, já jsem se tam neflákal, něco jsem udělal, jako něco jsem přivezl, něco z toho snad je. Jako, jo. Ale nikdo nechtěl po mně, jestli jsem si koupil za 5,50 zmrzlinu nebo prostě něco jiného, abych to jako všechny vyčíslil a pak jako to nějaký úředník někde jako kontroloval, jestli ty položky všechny sedí jako z levé strany a vpravou. Jako jo, takže v tomhle tom byla ta obrovská svoboda, kterou ty Američani nám dali v tomhle tom. A proto já mám tuhle komparaci a proto takhle jako tady vrfňám na ten český systém. Já ještě dám taky doplněk z hlediska Fulbrightu, protože musím uznat, že taková jako neplacená reklama pro Fulbright, prostě opravdu ano, ze všech těch grantů, které jsem zažil v rámci těch komerčních, i já jsem taky byl členem Gačru, byl jsem taky v Tačru, byl jsem i v dalších menších grantech na úrovni univerzity, tak skutečně ten Fulbrightův grant z tohle těžce vyskakuje mimo byrokratický schéma. I v té moderní době, jako zažil jsem Fulbright před 2 roky, kdy už tak přece jenom ta byrokracie byla více kafkovská, ale přesto vyjel jsem tam, dostal jsem rozpočet, pobyl jsem v Americe 9 měsíců, dělal jsem si svůj výzkum, neumřel jsem hlady, zbyly i nějaké drobné, koupil jsem si za to počítač, nějaké informace jsem si přinesl a trošku mě i dokonce překvapilo. To byl tak ten paradox, jak jsem byl zvyklý z těch českých grantů. A furt jsem čekal, jako kdy se ozvou a budou chtít zúčtování, jakože teď musíte napsat 20 stran textu a jít na 3 pohovory a furt nic nešlo a jako byl jsem z toho roznervózní, co se děje, jestli na mě nezapomněli třeba na tom Fulbrightu, ale ne, to tak prostě
Je. Tam ještě jako nefungoval ten Kafka, aby z vás někdo doloval přiznání. Jako přiznejte se, co jste udělal špatně. Jako, jo, což jako bohužel jako v tom českém systému trochu funguje. Jako. Já opravdu tohleto taky jsem se jako velice, velice cenil. Jako. A možná i to, co jste říkal předtím, kdyby jako bylo víc těch, řekl bych, soukromých subjektů, který jako budou poskytovat nějaký grantový peníze, jak je to jako zajímavější, než že je to soustředěné jako do nějakého státního molochu, který teda pomalu neví, co s tím. Jako. A když budeme ještě chvilku peskovat na změny v posledních letech, jak jsou na tom studenti s tou jejich ochotou vyjíždět dneska versus třeba právě tehdy? Jako velice různé. Jako, třeba já vím, jako z naší fakulty, tak hodně dobře jako funguje, já nevím, třeba jako fungují výjezdy, já nevím, třeba do románských zemí nebo do hispánských zemí. Jo, takže od nás se zdejí studenti dokonce i do Argentiny jako, a do Peru a podobně. Jako, a tam jako, to docela stojí, to samozřejmě jako exotika trochu, ale jde to. A najdou se jako ty studenti. Jako, samozřejmě je to složitější potom jako, třeba do těch zemí anglosaských, protože třeba Britové jako, zrovna moc jako, nestojí u to, aby tam někdo moc jezdil, pokud si to nezaplatí. Jako, a ty Erasmy, jako, já mám ty naše moje doktoranti jezdili na ty Erasmy, a to je prostě jako, tam musí živořit někde, jako, jo, prostě to je úplný zoufalství. Jo, a pak samozřejmě americké univerzity, pokud by tam člověk jako jel, nějaké kontakty, nějaké smlouvy, ale oni vždycky chtějí, jako prostě, aby si to jako ty lidi zaplatili. Jo. Takže vlastně si to může zaplatit jenom ten, kdo třeba mu na to dá tatínek, nebo si někde jako něco vydělal, jako, jo, ale to jako je z poměru jako na nevím, střední třídy, kde tohle to jako úplně nefunguje, tak jako má jako útrum. No, takže vlastně tady potom to obíhá v těch nejbližších zemích, jako kde se dá jako nějak přežít, jako jezdí do Rakouska, do Německa, jako tohleto a do těch vzdálenějších zemí už je to jako jakoby komplikace. Jo. A zase si říkám, kdyby bylo jako třeba ještě víc jako nějakých jiných prostě organizací, než je přes Evropskou, jaký Erasmus a Evropská unie a tohleto zase, aby to byl jako tenhle ten byrokratický molov, tak jako by to možná bylo jako zajímavější, aby tam fakt mohli jezdit studovat a nejenom, aby to byly takový ty výlety na nějakou to, jako, že se tam seznámí jako s dalšími jako studenty a dělá se jako ten pionýrský tábor, jako ta takzvaná internacionalizace. To je ten mahouk, myslím si. Jo, pro toho studenta zajímá, pro ty doktorský, tam je prostě podle mě nezbytný, jako aby jeli jako do zahraničí, aby tam byl delší čas, jako jo. Ale i ty magisterští studenti by si k tomu měli jako trošku šuknout, jako aspoň chvilku, aby tam byl aspoň ten dva měsíc, jako poznají jako jinou univerzitu, a taky, aby tam pracovali, jo. Dnes já nevím, jako, mám někdy pocit, jako by to jako z některých těch zemí jsou takový spíš vejlety, tohle myslím, že není úplně dořešený. Asi to někdo jako úplně nedořeší. A samozřejmě zase záleží na tom, jako, co jste se vlastně ptal, no, jaká je ochota těch studentů vůbec pracovat. Jako, jako jet se podívat někam je fajn, jako, a něco jiného je potom tam něco udělat, jako, nebo něco odsaď získat, něco tam jako, vlastně nějak z toho vytěžit. Jako. Už to už jako, není úplně všude tak jako obvykle. A pojďme asi pomalu k závěru, protože se za chvíličku budeme blížit do hodiny. Co vlastně vás původně přivedlo k literatuře a proč by třeba někdo měl studovat literaturu dnes dle vaší zkušenosti? V podstatě to je vždycky nějaká souhra náhod. Jako kolega mluvil o tom, že vlastně měl rád Grigora jako jo, a začal studovat fyziku. Jako jo. Já jsem po škole vlastně trošku koketoval s tím, že půjdu na hvězdárnu na Kleť třeba. Tak jsem byl takový celý úplně jako fascinovaný s hvězdama, astrofyzikou a všem tím letím. Tak jsem tam dokonce se byl i zeptat a, jako, a byl, asi by mě byli vzali, jako jo, ale pak nějak jsem se ženil a všechno to šlo jako jinak, takže to jako úplně nebylo takhle. Jako jo, a říkám, jako já myslím, že jsem to říkal v nějakém tom rozhovoru, nebo jak už jsme to natáčeli, bych mohl dělat jako lecos.
Jo, a vůbec bych nebyl nešťastný. Jako, jo, prostě, jako je spousta věcí, které jsou hrozně zajímavé na světě, se kterými se dá pracovat. Jako, jo. Trošku mě mrzí, jako, to je tady kolegovi závidím tu fyziku, to jsem možná měl dělat. Jako, jo, to by mě moc bavilo. Jako, jo, ale jako, ta literatura je taková jako náhoda, no, prostě jako se to tak stalo. Jako, jo, to je těžko to říct jako jinak, prostě, jako si, jak už jsem to tam říkal, vás to nějak vybere, jako, začnete se tím zabývat, začnete s tím pracovat a když už se do toho jako, tak jako zaboříte, tak já jsem takový člověk, jako chci pořád si kladu takový jako vědecký otázky, jako, což si myslím, že by asi vědec měl, jako, takový, jako, prostě, úplně, jako proč to tak je, jak to, že to tak funguje, jo? Jak to, že to je takhle a proč to není jinak jako, a tak dále, což jako, je samozřejmě takhle, jak to říkám, a my nevědecké, ale myslím si, že v tomhle tam je ten fundament, jako být zvědavý. A když vás ta zvědavost potom vede k něčemu a vy už tam vidíte, že tam něco je, tak jste zase zvědavý dál, jako, jak to pokračuje a snažíte se v tom jako nějakým způsobem pracovat, no, tak takhle se to stalo asi, jako, ze zvědavosti. No a proč jít studovat literaturu? Tak jako obecně, když jako, já chápu, že jste zmínil, že to je jako částečně náhoda, ale... Z téhož důvodu, pokud by to chtěl dělat někdo jako vlastně profesionálně, to znamená jako vlastně tak jako třeba, já nevím, pracovat jako akademicky a tak dále, ale jinak jako, já si myslím, že jako literatura je důležitá pro učitele a vlastně pro každého člověka, který jako nějakým způsobem pracuje jako ve veřejném prostoru s nějakým textem, chce mluvit, jako jo, chce si budovat nějaký slovník a nějaký kulturní rozhled, jako jo, i chce vidět, jako, co bylo, jo, aby to nebyl člověk pouze dneška, jo, protože to jako noviny a to všechno, co máme, tak to je jako dneska a zítra už jako o tom nikdo neví, jako jo. Ale tady je něco, co tu zůstává díl, jako jo, a jako, pak je ta otázka, proč to tu zůstává, jestli se z toho nějak zmocníme, co nám to jako vlastně vůbec dává, takže jako vlastně jako z takových těch jako úplně banálně o světový úvodu, jako prostě být vzdělaný člověk, protože já si myslím, že člověk má být vzdělaný tak, jako aby viděl do šířky, aby nebyl, jako by měl nějaký jako klapky, nějaký oslik, jako jo, a prostě byl zabořený jenom jako do jednoho oboru a neviděl nic kolem sebe, prostě, protože to vzdělání to je něco, jako že to ten svět kolem nás, že jo, a ten chceme nějak, jako to je ta otázka, to, co je kolem nás, a to je všechno možný, jako jak na nás lidi mluví, jak se věci dějou, jako jak lítá světlo třeba, jako jo, nebo prostě tohle to všechno, jako je náš svět, jo, takže jako vzdělaný člověk by měl se zajímat skoro o všechno. Tak jo, blížíme se pomalu k finále, respektive už jsme ve finále. Má Jeron nějakou doplňkovou otázku, nebo máme tady nějakou jinou otázku? Já bych možná podpořil ještě odpověď pana profesora v rámci toho, že je třeba se vzdělat široce, aby člověk nebyl úplně úzce jenom zaměřený na jedno téma. A i já sám, jako tehdejší student fyziky, jsem samozřejmě byl vysoce arrogantním studentem vůči ostatním oborům. A on jak člověk stárne a moudří, ne, že bych k tomu už dospěl, ale postupně zjišťuje, že ona asi tak jako celý svět nemůžou vytvářet fyzici a aby ho ovládali, aby tak fungoval, protože by to tak asi nefungovalo. A i dneska nás učí, třeba hodně často je dnes skloňované kritické myšlení, především v kontextu, že OK, knihy mohou být napsané dobře, kvalitně, mohou být napsané špatně, mohou se šířit knihy, řekněme, s jedovatými názory, v historii už se to taky kolikrát stalo, pak byly třeba zakazovány, teď se třeba, a jsou třeba zakázány i dnes, ale teď se třeba bavíme i o době takové postfaktické. Já už jsem se na to ptal trošku na začátku, z té odpovědi jste mi mírně utekl, tak já vás u té znenechám, ale jak se díváte na dnešní dobu, kdy právě ten svět je strašně zahlcen informacemi? A jak se říká, je to doba postfaktická, že už to teda není jenom o tom, že se o tom přečteme v novinách, že je to teď, ale přečteme si na tom na internetu, ten internet je všude a ten internet umožňuje, dává hlas i lidem, kteří by ho nikdy dřív neměli, nikdy dřív by nevydali knihu, rozhodně, třeba, jak jsem teď naznačil o těch zakázaných knihách, samozřejmě jsem myslel knihu v období Německa, kterou jistý neúspěšný malíř vydal a pak ovlivnil davy lidí a ovlivnil budoucnost lidstva poněkud negativně, ale myslím tím, že dneska právě se třeba společnost dívá, je, tak na internetu jsou nějaký blázni, kteří něco tvrdí, ale my třeba s kolegy popularizátory, především s Patrikem Kornářem a Tondou Šlachem, kolikrát
bijeme na poplach, že ne, jako čím víc se tahle dispozice všem takhle bude dávat, tím víc se pak ovlivní právě ten lid, který naslouchá. Jak se na to díváte vy? Já začnu svým oblíbeným René Descartesem. René Descartes v rozpravě o metodě říká, že nejdřív studoval filozofii a teď ho to jako nějak moc nenaplňovalo, takže začal studovat matematiku. A tak jako jak si postudoval, pak si řekl, pořád to ještě není ono. A že musí do světa a musí získat jaké zkušenosti. Jak se stal vojákem? Možná víte, že bojoval i v bitvě na Bílé hoře. Jako, jo, teď přesně nevím, na které straně, ale jako rozhodně tam byl. A on tam jako takhle sbíral ty zkušenosti jako, jo, jako vlastně ze světa, z toho teda, že přímo věci viděl a zároveň je měl nastudovat. Jako, já, kdybych se měl odpovědět na tu vaši otázku, on už tomu, o tomhle mluvil Komenský. Jako, no, to je zase ta otázka toho vzdělání. Jo, samozřejmě s odpuštěním s blbcem můžete manipulovat, jak chcete. A já ale úplně jedno, jako jestli co mu říkáte takhle nebo takhle, protože vlastně někteří lidé byli a budou vždycky manipulovatelní a bojovat s tím je podle mě úplná marnost. Jako jediná vlastně cesta z tohohle je, aby se lid stal moudřejší, ale to je, jako je samozřejmě idea, která se nikdy nenaplní, protože se od té doby Komenského vůbec nikam nějakým způsobem nepohnul a pořád je to jako vlastně podobné. Máte pravdu v tom, jako, že těch informací je víc, že se všichni můžou dostat jaksi k lečemu. Ale já si nemyslím, jakože ta fakticita, nebo říkáte postfaktická doba, jako, co to je fakt? Jako, jo, to je jako otázka, my jsme mohli být další 2 hodiny o tomhletom jako diskutovat. Je to otázka diskurzu, je to otázka toho slovníku, otázka toho, jak si namodelujeme řeč. A to, co zase jako ten náš obor může přinést, je jako zkusit jako analyzovat ten diskurs, protože když rozumíte tomu, jako, co se říká, tak vlastně můžete jako vidět, nebo můžete odhalit, jako kde je hranice toho, kdy s vámi někdo hraje nějakou nečistou hru a vlastně sleduje nějaké své cíle. Ale pravda je, že každá řeč, která se pronese a je fuk, kdo ji pronáší, tak má takzvanou intenci. To znamená, my neříkáme řeči proto, aby jsme je říkali. Říkáme řeč proto, aby něco ta řeč dělala, jak říká Austin. No, chceme jako přesvědčit, jako chceme ho jako zmanipulovat, chceme s ním něco udělat. Když vlastně řeknete, podej mi lžičku svým manželce, tak budete chtít, aby vám podala lžičku. To znamená, budete chtít, jako, aby vlastně ta řeč něco udělala. Jako, jo. A teď vlastně sledovat to dělání té řeči jako je jako důležitá věc. To znamená, jakým způsobem kdo, ten, co vysílá tu intenci, sleduje tou řečí. Jo? Jako co chce, aby udělala. Jako, jo. Což můžou být jako samozřejmě různé typy her, které jazykové hry, jako, které se tady vlastně mohou rozehrávat, ale samozřejmě jako hrát si na to, jako, že jedna strana má pravdu a druhá, jako, že ji nemá, je jako docela problematické, protože ta pravda jako je něco, co je vlastně pravdivou větu zjistíte jedině tak, jak říkal vlastně logik Tarsky normálně, věta prší je pravdivá jen a tehdy, když prší. Jako, jo, to je ten fakt. Jako, jo, když ji řeknete právě v tomhletom okamžiku, ale jako, jestliže někdo bude říkat, že včera bylo někde něco jako, nebo tohle, tak už je to nějaký narrativ, který jako bude třeba těžko ověřitelné jako, jo, a složitě budeme jako dokazovat, že to právě bylo takhle. Ale dají se sledovat ty cesty, co se sleduje tou řečí, jako, co ta řeč má. Jako, a to si myslím, že jako je docela důležité. No a mezi tím nám přistály 2 otázky od publika, a které jsou trošičku i propojené, tak já začnu tou první od Grizzlyho. Co by pan profesor šel studovat, kdyby mu bylo 20 let, předpokládám teď. No. Literaturu. Šel studovat, jako, jo, tak jako, jo, jako, já vlastně nevím, protože já už to ani nepamatuju, když mi bylo 20 let, tak jsem nechtěl studovat vůbec nic, já jsem nechtěl studovat jako, je to jako prostě to byla taková jako volba mé školy, byla definována dobu, jako jo, prostě protože jako tam nebylo jako až tak moc možností a byly nějaký třeba nevím, sociální podmínky a další, jako říkám, no tak fajn, tak jako, co mě zajímalo, byla třeba výtvarná výchova, proto jsem si zvolil vlastně pedák, ne kvůli češtině, jako který jsem vystudoval, ale kvůli tomu, abych se stal malířem. Jako jo.
Tak tu výtvarnou výchovu jsem vystudoval, řada z mých spolužáků jsou úspěšní sochaři, malíři, jako kteří potom šli dál, třeba si dělali avu jako jo, nebo průbku a tak dále. A někteří se s tím i živějí, jako jo, ale já jsem se prostě tohle cestou nevydal a říkám, vždycky se před váma něco otevře, nějaká možnost, která jako se vám jeví, jako, že tudy půjdete, ale vlastně nevíte, co bude na konci. Jako kam vás to dovede, jako jo, takže bylo by to ideální, kdybychom to věděli, jako jo, ale já jsem vlastně nevěděl nic, jako já jsem prostě, to byla taková volba jen tak, jako že to zkusím, jako, uvidíme, co to udělá, no, tak to udělalo tohle. No já možná i naše četující i uklidním z toho, že kolikrát se říká v dnešní době už komerční a plánované době, která naštěstí není tak plánovitá jako třeba v Asii, ale jakože člověk už musí mít jako nějak jasno a pak jít po té své cestě. Já třeba doplním, já sám jsem také se stal fyzikem, teď mám doktorát z fyziky, byl jsem v Americe, byl jsem v Jižní Americe, byl jsem v Anglii nějakou dobu a já jsem se do té fyziky dostal prakticky taky náhodou, protože zrovna tahle univerzita brala bez přijímaček, tak už se mi nechtělo jít na jiný přijímačky a postupem času mě to chytlo. A takže cesty, studia jsou nevyspytatelné a člověka to prostě chytne postupně. Jedna dcera vystudovala jako biologii, jako nevěnuje se tomu, že v té Americe, ta druhá dcera vystudovala veterinární lékařství, jako jo, a věnuje se mikrobiologii a vybrala si veterinární lékařství na základě toho, že četla vlastně literaturu. Jsou takové knížky, já nevím, jestli to znáte od Heriota, jako jak ten zvěrolékař někde něco dělá v Anglii, jako to jsou to britské knížky, byl to i film, byl to hrozně populární. A teď ty holky jak milují ty zvířátka, jako, tak si myslím, že to bude taková krásná jako procházka od zvířátka. Pak zjistila, že to je úplně o ničem jiném, ale vlastně zase dostala se k jinému oboru, jako, takže vlastně teď pracuje v mikrobiologii na fakultě. Jako, jo. A zase jako nikdo nevěděl, co se stane, jako jo, prostě taky to byla taková volba jako z emoce, jako jo, a šlo to někam, jako jo, takže to prostě, on si ten život poradí, jako jo. Mm-hmm. No, máte druhou otázku, jestli si myslíme, že v dnešní době stále možné být takzvaným renesančním člověkem, přece jenom Leonardo da Vinci žil v době, kdy trošku zjednoduším většina věd byla v 15. 16. století teprve v plenkách, jestli dnešní člověk může být jako renesančním člověkem, což odpovím i za sebe, může, ale hodně těch oborů je už specializovaných a rozumět všemu je podle mě obtížné. Tak je důležité se obklopat správnými lidmi, to odpověď za mě. Já jich několik znám, těch renesančních lidí, jako, kteří jsou kolem mě, jako velice vzdělaných a velice otevřených různým oborů, kteří jsou lékaři, někteří dělají něco jiného, jako prostě Jiří Grigár. Přece to je takový renesanční člověk, když už o tom mluvíme, jako jo, takže vlastně pokrývá celou řadu oborů a zároveň o nich hezky mluví, jako ovládá jazyk, jako jak vlastně věci popularizovat a tak dále. Takže si myslím, že to možné je, není to asi cesta pro každého, jako jo, a samozřejmě to není tak, jako jo, že to je něco jako, věci v historii jsou nesrovnatelné. My děláme jako jednu strašnou chybu, že pořád srovnáváme vlastně, myslíme si, že se můžeme z historie poučit, nebo že něco, co bylo, tak jako, že vlastně se dá přenést jako do nějaké jako přítomnosti, nedá. Leonardo da Vinci byl člověk své doby, jako jeho zrovna tak, jako já nevím, Michelangelo, Buonarroti, jako jeho, a prostě ti lidé už nikdy nebudou, že byli jedineční. A to byla jako ta úžasnost, že byli jedineční. A dnešní doba má, já nevím, třeba to Antonína Holého, tady je taky jedinečný, jako jo, prostě to jako jiný nebude, jako jo, a prostě nějak se tady zapsal a něco udělal. A to vlastně, kdybych tomu měl rozumět, tak jako vlastně to je ta renesančnost spočívá právě v téhleté, jako bych v tom impaktu té jedinečnosti, kterou ten člověk nechá po sobě na světě. Což se ne každému může povést. Tak děkuji za odpovědi. Za mě to asi všechno. Pane profesore, já moc děkuji za naši rozpravu a budeme se teď další 2 hodiny asi povídat o astrofyzice off record. No. Dobrá. Já taky díky a zase v průběhu příštího měsíce bude mít pravděpodobně další fulbrightovský rozhovor. Tentokrát, pokud se nepletu, tak to bude s takovou zvláštní paní architektkou, která se jmenuje Regina Lukotová. Tak to bude zvláštní a já díky moc za váš čas a budeme se zase těšit někdy někde a hodně zdaru v Českých Budějících.
Určitě. Děkuju vám a děkuju za pěkný, pěkný rozhovor, bylo to moc pěkný. V Českých Budějovicích tam bych chtěl bydlet každý. No váš, jak si kolega optik tady bydlí, Tomáš Polívka, takže to je, kterým se na začátku to určitě znáte, ne? Ano, ten optik. Takže přátelé, díky, že jste nás pozorovali, takhle snad při obědě jste si pochutnali trošku intelektuálního povídání, takže všichni se mějte a uvidíme se na streamech a já se loučím i s našimi pány. Naschle, mějte se krásně.